Evropskou unii čeká zásadní reforma a já chci být její součástí. EU mám pod kůží takřka 20 let. 5 let jsem ji studoval a 15 let se jí věnuji v praxi. Mám přehled o tom, co se v EU chystá a co to pro nás znamená. Nechci z EU vystupovat, ale zároveň vím, že pokud se nezmění, nepřežije. Chci se podílet na změně Evropské unie. Zachovejme, co se povedlo, opravme, co nefunguje. Pro ně, pro vás, pro nás, pro všechny. Jsem připraven hájit vaše zájmy v EU.